V době, kdy se jaro pomalu blíží k prázdninám, a tedy létu, je v okolí pošumavských klatov obvykle dost živo. To platí už 13 let. Právě tolik ročníků má za sebou historik Vltava Rally, která tradičně patří do kalendáře mistrovství Evropy dříve narozených soutěžních automobilů. Pod klatovskou černou věží se letos sešlo 34 posádek, aby si změřili síly na 12 rychlostních zkouškách, které v součtu dali přibližně 120 ostrých závodních kilometrů. V pátek se soutěžilo na Klatovsku a pršelo jen selilo. Až se obávám, že pro evropské historiky se naše země stane královstvím deště, protože stejně mizerné počasí provázelo i květnovou horáckou historik rally v Třebíči, kde se rovněž závodilo o evropské body. V sobotu to už bylo o něco lepší a účastníci soutěže se vydali do prostoru mezi Strakonicemi a Vimperkem, kde by se asi dost těžko hledala silnice, která nikdy nebyla rychlostní zkouškou. K tradicím rally Vltava však patří také účast a úspěchy rodiny Trajboldov. Od roku 1997 až do loňské soutěže nevyhrál nikdo jiný než právě Jan a Eva Trajboldovi. Na podzim však přišlo neočekávané úmrtí hlavy rodiny. Syn Jan nenechal tradici padnout. Spolu s Vladimírem Zelinkou pro tentokrát vyměnili kokpit enkového eskortu za Porsche 911 a vydali se ve stopách Honzových rodičů. Dařilo se jim náramně. Od první až do poslední rychlostní zkoušky vévodili absolutní klasifikaci a vyhráli 10 stuctu rychlostních testů. Trajbold junior měl k dispozici kvalitní techniku i spolujezdce a jednu nespornou výhodu navíc. Je totiž výborně rozjetý z mistrovství České republiky soudobých automobilů a má tedy dobře v ruce uskákaný český asfalt. A to je zejména za mokra hodně silný trum. A tak snad ani nebylo divu, že série vítězství závodnického jména Trajbold zůstala neporušena. Vítěz si tak vylepšil i bilanci z roku 1998, kdy byl spolu s manželkou Pavlínou druhý za svými rodiči. A teď může navíc přemýšlet, zda by se nevyplatilo následovat rodinnou tradici i v kombinování závodů se soudobým a historickým autem. Rally historiků to bývá doména vozu Porsche 911 z poloviny 60. let. I při Vltavě tvořila tato auta více než čtvrtinu závodního pole, představilo se jich celkem 9. V cíli to už tak slavné nebylo. Vedle Trajbolda hájili čest značky vlastně už jen druzí v pořadí Švédové Dahl a Henryson. V sobotu útočili na prvenství a vyhráli 10. rychlostní zkoušku. Stíhání Trajbolda je však stálo kus kapoty a tak se smířili s obhajobou druhé pozice z Horácka. Ono totiž auto samo nejezdí. 180 koní výkonu přenášených na silnici jen prostřednictvím zadní nápravy je znát. A když pilot nemá dost pochopení pro citlivého Poršáka, dopadne jako i tam v Parizi ve chvíli, kdy se už dotahoval na první desítku. A to ještě musel být rád, že neskončil ve stodole. Další Porsche v pořadí skončilo až na 6. místě a byl to vůz posádky Nucioli Celi se San Marina. I my jsme měli ještě jedno horké želízko v ohni. A to zelené Porsche Jiřího a Katky Fajtlovi. Tato písecká posádka se loni prosadila především do naší špičky a vyhrála hned 2 domácí soutěže. Výborně jeli i tentokrát. Drželi se na 2. až 3. pozici, i když jejich motor dělal jezdci i mechanikům dost starostí. Nakonec však v sobotu po ránu vypověděla poslušnost převodovka a bylo po šancích pozlobit Vigréna, Dála, Ellermana, Axelsona, Eliu a další zkušené harcovníky, kteří už s 911-kami závodí spousty roků. Jen o 1 RZ později přišli promoklí diváci o další skvost ve startovním poli. Klasický britský sporták Austin Healey 3500 Němců Hinderera a Heubla sice není právě kamarád do deště, ale má síly na rozdávání a moc pěkně se na něj dívá. Zmoklý pátek Hinderer zvládl celku dobře, figuroval na 7. místě, ale 8. rychlostní zkouška byla jeho poslední. A když odpadlo i Vigrénovo Porsche a další favorité, otevřelo se pole působnosti pro 2. vlnu soutěžící. Finové Westerbeck a Kisi si dojeli se svým BMW 2002 Ti pro 3. místo. No, dojeli. Oni se museli o bronzový stupínek rvát po celou soutěž se svými krajany Laksonenem a Kristerim,
kteří je tvrdě proháněli s mohutným vozem Volvo 142S. To prý je nezničitelný tank, ale Laaksonen s ním mával jako s motokárou a v cíli mu ke stupním vítězů chybělo jen 22 vteřin. Finové i v podhůří Šumavy dokazovali, že jsou národem skvělých rallymen. Však se také ve startovní listině objevilo celkem 7 posádek ze země tisíců jezer. Ale množství koní tady není tím nejdůležitějším faktorem. Pátý skončil 53-letý Němec Hafner, který už snad má na rally Vltava inventární číslo. Například v roce 1996 tady byl druhý. Tentokrát vedle sebe posadil syna a zřejmě mu chtěl dokázat, že i se slabším BMW 1600 lze závodit s velkými kluky. Dvojnásob to platí pro šestou posádku v cíli, tedy Nejedlého a Pížu. Jejich Austin Mini Cooper má motor objemu pouhých 1300 kubíků. A než se zase budete u vás v hospodě sázet, tak ano, tato autíčka opravdu vyhrála v 60. letech dvakrát Rally Monte Carlo. Hned za proletářským Mini Cooperem je ve výsledcích Šlechtic. Finn Pekala si nejspíše myslí, že k nápadnému autu patří i nápadná dáma, a to Pirjo Rosbergová splňuje dokonale. Jaguar E-Type 3800 je skutečně nepřehlédnutelný. Ale chiropraktik Penty Pekala nejezdí jen pro potěchu divákova oka. Na horácké historik rally skončil pátý, tentokrát se většinou pohyboval na hranici první desítky a soutěž dokončil na 8. místě. Ostatně jiný Jaguar, a to s Němcem Ziggy Huberem za volantem, byl jediným narušitelem suverenity vozu Porsche nad tabuli cti rally Vltava od roku 1992. Lancia Fulvia Coupé Italů Emanuela a De Sanctise se zase může pochlubit skvělým rodokmenem. Slavný Sandro Munari s tímto autem zahájil svou skvělou kariéru prvenstvím mistrovství Evropy v roce 1972. Ale tentokrát měla Fulvia co dělat, aby vydržela před Škodovkou. Indra a Kislich, kteří léta zlobili evropskou smetánku s MBčkem, přezbrojili na novější soutěžní speciál Škoda 110L Rally a uzavřeli s ním elitní desítku výsledkové listiny Vltavy. Tím však pastva pro oči automobilového labužníka nekončí. Co třeba tolik oblíbený Ford Escort 1300 GT Fina Mustonena? Nebo už opravdu historické Volvo 544 jeho krajana Rikonena, tedy auto, které prý dodnes v některých zvlášť drsných oblastech Skandinávie rozváží poštu. A když zaburácí 8 válců Fordu Shelby, tak je to pro motoristického fanouška něco jako pražské jaro. Jen se s takovým kočárem holt musí trochu opatrněji. Ono americké pojetí automobilových závodů příliš nepočítá s českými okreskami. Totéž v růžovém platí i pro další káru od Fordu, tedy Falcon. Esa Pihkalainen u nás závodí rád a tak už před týdnem jel závod do vrchu v Ústí nad Orlicí. Tentokrát měl hromadu technických problémů a tak dokulhal na cílovou rampu se ztrátou více než 50 minut. Ani Němec Derix neobhájil své 9. místo Střebíče a měl co dělat, aby neprohrál třeba se Šimečkovými a jejich 5x slabším MBčkem. Druhá desítka absolutní klasifikace Rally Vltava už ostatně patřila převážně našim vyznavačům soutěžácké nostalgie. Byli tu například výborný midfára a v tomto případě řidič Karel Jirátko se spolujezdcem Švajdou a Alfou Romeo Giulietta Sprint. A byly tu i posádky nezničitelných vozů Škoda 1000 MB, tedy Heysa a Hartmann, nebo Bešťákovi. To se pak jeden přestane divit, když tato auta ještě potká v běžném silničním provozu. Ale to už se nám mistrovství Evropy začíná míchat s domácím šampionátem. V jeho klasifikaci byli druzí za Triboldem lékaři Aleš Jirátko a Loucký s Bavorákem.
A třetí, doktor práv Antonín Blažek s inženýrem Machajem a Fordem Escort 2000 RS. Titul netitul, brali to díra nedíra. I proto se 13. rally historik Vltava líbila. Už se svojí tradicí blíží někdejším 15. ročníkům soutěže, která u nás načala účast českých rally v mistrovství Evropy. A tak měli promoklí účastníci i diváci vlastně jen jediné přání. Aby se do budoucna polepšilo počasí.